Kamošek, Ibošek donesl motorek, což mu to jdem nějak opatrnko zprovoznit. Doufám, že všechno půjde hladko, tak aby mělo. Už to mám naklepané tento ložisek a gufer, rozumíš? A v čele by to mělo už jenom sedat do kopy. Máme tady aj klukovienku, fajnou, novou, po repasu. Takže dobré, dáme ju tam. Ja! To tam jako vole, jak se dává toto? Jakože do čeho? Nejde tak ani tak. Já nevím, vole. Kurva. A je to. Ježíš, a toto kde se tento? Do čeho? Ha? Tady. A taky nedáš. Má zase veliký průměr. Pizděc. Já dostanu ho tam. Co si vole? Co si jak? Hej. Uděláme 6 kvaltovou převodovku normálně. Dám to sem. To bude úplně úžasné. Kurník. Nevadí. Přemostím to tady tím. Tady se dá reťaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To ještě aj na zpátečku zbyde. Ej, mori. No, to bude úplně. Úplně. No, tak teď už to nedám do ko... Ty vole. Teď už to neposkládám. Čo to nebudu, vole? Dnes jaký mám krásný nový ten? Ne? Automat. On takový... Aha, počkej, to je starý. No, nech se stane, jak má být. Nech, jak má být. Tak nepůjdeš. Ja, kurejník. Haha, we're nice. Oh shit, mě neosere... Prdele, vole, zase.